Právě jsem přijel z Prahy a chtěl bych vám představit jeden velmi zajímavý rezidenční projekt. Pojďme na to. Jmenuji se Milan Král a jsem realitním specialistou ve společnosti Patoma. Dnes bych vám rád představil nabídku nemovitostí v bytovém domě v centru Benešova. Nacházíme se na rohu ulic Jiráskova a Husova. Jedná se o unikátní lokalitu pouhých 5 minut na vlakové či autobusové nádraží. 5 minut do centra města a za 5 minut jízdy autem se před vámi objeví zámek Konopiště. Ale nepředbíhejme a pojďme se podívat na nabídku bytů. V budově je k dispozici 7 bytových jednotek. Počínaje bytem 1KK o výměře 26 metrů čtverečních až po mezenetový byt s terasou o výměře přes 100 metrů. 4 bytové jednotky vznikly jako půdní vestavba. Budoucí majitel má tedy možnost si byt dokončit dle vlastních představ. Zbylé 3 jednotky jsou plně vybavené a i hned k nastěhování. Vhodné například jako investice na pronájem. Společné prostory domu prošly nedávnou rekonstrukcí. Pokud vás některý z bytů zaujal, nebo se vám líbila má prezentace, kontaktujte mě. Ostatně, kdo z vás může říct, že ho bytem provedl Král? Mějte se fajn.